Dobrý den, ráda vás zase vidím. Dnešní krajský magazín bude plný financí. Proto neztraťme už ani minutu a pojďme na to. První měsíce letošního roku byly pro Liberecký kraj finančně příznivé. Díky vyšším daňovým příjmům má teď navíc k dispozici 294 milionů korun. To jsou peníze, které jsme na vybraných daních dostali v letošním roce oproti předpokladu. Myslím, že se na tom nejvíc promítá inflace, větší výběr, především daně z přidané hodnoty. A my jsme po nějaké interní debatě se rozhodli, že předčasně splatíme úvěr z roku 2006, ze kterého se financovaly rekonstrukce silnic. Dluh je ve výši zhruba 234 milionů korun. Že jsme si vypočítali, že přibližně ušetříme, když to zaplatíme teď, to znamená v červenci, 30 milionů korun na těch úrocích. Ale je to odhad, protože my ten úvěr máme vlastně úročen 12-měsíčním priborem. To je taková vlastně sazba roční. Ten 12-měsíční pribor je v současné době ve výši 7% a my ten úvěr, který máme do roku 2026 ve výši 186 milionů korun, ale je to odhad, protože ten pribor se každý rok mění. Předčasnou splátku kraj využil i v minulosti. My jsme v minulosti dvakrát v tom minulém volebním období dělali mimořádnou splátku úvěru po každé ve výši 50 milionů korun. Tím jsme vlastně zrychlovali splácení toho úvěru a bylo to většinou právě z těch zvýšených daňových příjmů, takže pokračujeme v tomto směru v té strategii z těch minulých volebních období. Tato strategie se bude v následujících letech Libereckému kraji hodit, jelikož ho od roku 2026 čeká náročné financování výstavby centra urgentní medicíny. Krajská nemocnice teď bude znovu zahajovat soutěž na nového dodavatele, veřejnou zakázku. Ta maximální nabídková cena bude 3,2 miliardy korun. K tomu směřujeme i financování. Liberecký kraj počítá pořád s tou stejnou částkou, jako počítal. Ten úvěr, který jsme v podstatě vybrali komerční banku, která bude poskytovatelem toho úvěru, to zůstává stejné, je to 1,3 miliardy korun. S tím takto počítáme a předpokládáme, že ty další finanční prostředky si zajistí nemocnice, takže víceméně se ta částka, kterou si budeme půjčovat, nemění. Zhotovitele se ještě nepovedlo vybrat. Všichni přihlášení se do maximální stanovené ceny nevešli. Vedení Libereckého kraje musí z hlediska financování uvažovat i nad dalšími otázkami, například jak se vyrovnat s rostoucími cenami energií. V rozpočtu už má připravenou rezervu v řádech desítek milionů korun. Samozřejmě očekáváme, že ten nárůst energií bude několikanásobný, než platíme nyní. My platíme zhruba 100 milionů korun za Liberecký kraj a naše příspěvkové organizace. A já počítám s tím, že to bude trojnásobek až 3,5násobek, takže zaplatíme si myslím na ten příští rok 300 milionů, možná 350 milionů korun. A zase teda počítám i s tím, že ten hospodářský výsledek nějaký bude a že samozřejmě z toho je to také možné uhradit mu zaplatit. Pokračujeme dál. Teď budeme mluvit o dotacích pro hasiče. Dívejte se dál a dozvíte se víc. Liberecký kraj opět pokračuje v podpoře jednotek dobrovolných hasičů. Na začátku června rozhodovala rada Libereckého kraje například o podpoře nákupu dopravního automobilu nebo výstavby požární zbrojnice, a to z krajského dotačního a krizového fondu. Díky tomu programu, který letos funguje už 7. rok, kde kraj podporuje tu investici třetinou a hasičský záchranný sbor polovinou z uznatelných nákladů, tak se podařilo vyměnit 79 hasičských automobilů, 12 hasičských zbrojnic opravit a postavit 5 nových. A v letošním roce kraj podporuje tuto aktivitou částkou 7,7 milionů korun, celkem za těch 7 let více než 50 milionů korun. Podpora dobrovolných hasičů je podle kraje základním předpokladem pro úspěšné zásahy tam, kde je to nejvíce potřeba. Dotace od Libereckého kraje pravidelně využívají například dobrovolní hasiči v zákupech. Liberecký kraj využíváme na dotační program, který vlastně využíváme obnovu oděvů a veškerého materiálu, který vlastně máme možnost dokoupit si. Myslím, že dobrovolní hasiči, kteří zasahují ve prospěch svých sousedů bez nároku na odměnu, tak si zaslouží to, aby měli odpovídající vybavení a techniku. Vedle toho Liberecký kraj přispívá i na stavbu nových hasičských zbrojnic anebo rekonstrukci těch zastaralých. To je právě příklad zákupské jednotky, která se může pyšnit novou moderní základnou, která se ze sídliště v centru města přesunula na jeho okraj a výjezdy jsou tak mnohem bezpečnější.
máme dobrý výjezd na hlavní silnici a budova je vlastně rozdělena na garáže a vlastně zázemí pro hasiče. Nového to je vlastně velký prostor, tady jsme vlastně měli malej, původně proti hasičárně, vlastně kvalitní zázemí pro ty členy, že mají sprchy svoje, každý má svoji šatnu, jak čistou, tak špinavou, technická místnost. Letos pak kraj podpoří stavbu nové hasičské zbrojnice v Bílém kostele nad Nisou, anebo rekonstrukci pomalu dosluhující stanice v Šimonovicích. Krajský magazín je u konce, vážení diváci. Děkujeme vám za pozornost. Přejeme příjemné letní dny plné klidu a pohody a za týden se na vás budeme zase těšit s několika zajímavými událostmi z Libereckého kraje. Krásný zbytek dne.